Vážení rodiče, milé děti, představujeme vám základní školu Svahová 26, která se nachází na okraji Lázeňských lesů, přesto v centru města. Jedná se o odloučené pracoviště základní a střední školy Karlovy Vary, příspěvkové organizace. Naše škola vzdělává žáky dle paragrafu 16 školského zákona, máme zde základní školu speciální a dvě přípravné třídy základní školy. Základní škola Svahová prochází velkými proměnami. Postupně se rekonstruují odborné učebny a vzděláváme pomocí nového IT vybavení. Soustředíme se na Apple třídu, pracujeme s iPady, hrajeme si s Ozoboty a využíváme Magic Boxu. Žáci a pedagogičtí pracovníci dlouhodobě spolupracují s kruhem bezpečí, policií České republiky a městskou policií. Pravidelně navštěvují dopravní hřiště. Společně se účastní aktivit v městské knihovně, zapojí se také do akce Den s handicapem v KV aréně. Vystavují své projekty například v Lázních Kyselka s tématem Po stopách Heinricha Mattoniho. Velkou odměnou pro žáky i učitele je každoročně konající se stmelovací pobyt v Radošově, kde se setkávají s dobrovolnými hasiči a kynology. Dvakrát v roce konáme barevná setkání a zájmové dny na nejrůznější témata. Děti i učitelé se oblékají do jedné barvy oblečení a společně soutěží a učí se jeden od druhého. Konáme další tematicky zaměřené aktivity, využíváme k tomu prostředí Lázeňských lesů.